Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Tak jsem velmi ráda, že se dneska podařilo slavnostně znovu posvětit kapličku Panny Marie v Komárově. Je to zase, dá se říct, po téměř 100 letech. Jinak také po 50 letech v roce 65 byla kaplička poprvé opravovaná a teď v roce 2016 se nám to podařilo, taková větší zásadní oprava podruhé. A ta atmosféra, která tady byla a je, je taková přátelská a já doufám, že ta kaplička bude tady naše lidi dávat opět dohromady, sjednocovat a že se tady budeme scházet. Dovolte, abych vás tady přivítala při slavnostním znovu posvěcení vaší krásné kaple Panny Marie v Komárově. Ráda bych vás seznámila s důstojným panem magistrem Jiřím Kvášem, který je z Lázní Bohdaneč a vlastně má na starosti celou farnost Vápno a pod tu vlastně patří také Komárov. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Bratři a sestry, milí hosté, poutníci, návštěvníci, ke křesťanství patří pospolitost a tak na začátku v tom stišení, které zde v té krásné obci na chvilku budeme mít, prosím, politujme toho, co by nebylo dobrého ve vztahu k lidem, ale samozřejmě k té vertikále, tak jak se tyčí věžička, tedy ve vztahu k Bohu. Litujme svých chyb a nedostatků. Vyznávám se. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím, Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. Bratři, vy jste Boží stavba. Podle Boží milosti, která mi byla udělena, položil jsem jako zkušený stavitel základy, dále na tom staví už jiný. Každý však, ať se dívá, jak na tom dále staví, neboť nikdo nemůže položit jiný základ, nežli ten, který je už položen. Milé děti, milí hosté, bratři a sestry, milí farníci, církev je Boží chrám, zbudovaný ovšem na Kristu. V němž máme přístup k Otci v jednom duchu jako členové Boží rodiny. A proto společně volejme. Dobrý Bože, očišťuj svou církev, aby přinášela mnoho ovoce a naplnila celou zemi. Prosíme tě, vyslyš nás. Shromažďuj všechny národy ve své církvi jako v jediném ovčíně. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej, ať tvé slovo je hlásáno, vzklíčí a přinese stonásobný užitek. Prosíme tě, vyslyš nás. Scházíme se, abychom znovu zasvětili, znovu jakoby vyčlenili tuto kapli. Proto pokorně prosme našeho Boha, aby požehnal tuto vodu, kterou budeme pokropeni na znamení pokání a na připomínku svého křtu a kterou pokropíme také stěny této kaple. Především však usilujme o to, abychom byli sjednoceni ve víře a lásce a představovali živou církev putující po zemi, která je znamením a projevem Boží lásky všem lidem. Svým milosrdným rozhodnutím si ustanovila byti, kdo jako hříšníci vstoupí do posvátného pramene a tam zemřou s Kristem, vyšli z něho zbaveni viny a stali se údy Kristovými a spolu dědici věčné odměny. Prosíme tě, posvěť a požehnej tuto vodu. Pokropíme jí sebe i stěny této kaple. Ať je znamením té spasitelné lázně, kterou jsme se stali chrámem tvého ducha, po obmytí v Kristu ve křtu svatém. Pomoz nám dojít do nebeského Jeruzaléma skrze Krista, našeho Pána. Amen. Ať v tomto domě modlitby přebývá Bůh, milosrdný Otec,
Ať milostí Ducha Svatého očistí chrám, ve kterém přebývá, a tím chrámem jsme my skrze Krista našeho Pána. Amen. Prosíme tě, Pane, abys, když jsme požehnali tuto kapli, všem věřícím, kteří sem budou přicházet, aby slyšeli tvé slovo a měli účast na nejsvětější oběti, dej zakusit přítomnost Ježíše Krista, svého syna. On slíbil všem, kdo se shromáždí v jeho jménu, že bude vždy mezi nimi. Neboť on je Bůh a s tebou žije a kraluje v jednotě Ducha Svatého, na věky věků. Požehnaný se Hospodine Bože celého světa, z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný se Hospodine Bože celého světa, své štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním. Sešli rosu svého ducha také na tyto dary a po světě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb. Vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal kalich, znovu tě vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tělo Kristovo. Tělo Kristovo. Tělo Kristovo. Tělo Kristovo. Takže já bych velice ráda poděkovala důstojnému panu Kvášovi, který tady vedl opravdu takovou tu správnou mši, jak to má být. Ta mše tady už dlouhá léta nebyla, tak se sem tímto aspoň navrátila. No a já věřím, že se do budoucna domluvíme, že v nějakých časových intervalech bychom tady tu mši mohli míti. No ale teď přejdeme k dalšímu programu. A to je to naše mládí, to je mateřská školka Hříbátka. Hrajeme a zpíváme, ručičkama tleskáme, takhle ptáček létá, takhle mušky chytá. Pasy, patři, patři, do hnízda se vrací. Spasitel král všeho nebe, za matku dnes zvolil jsem si tebe. Slunce patří létu, k
křídla zase letu. Louce kytička, srdci písnička, ať nám slunce svítí, ať nám voní kvítí, ať písnička letí světem a zem patří dětem. Čemu je bohatství, čemu je zlato, když lásky kousíček nekoupíš za to. Nad všechny poklady láska je vzácnější, máš-li srdíčku, svět bude krásnější. Našel falku, Slavík zpívá, jak je těsné na zemi, a když jsme neodpočila, tak zpíváme zase my. Matičko klá, Matičko Ježíše, královno nebe, hle spínám své a prosím tebe. Stůj při mě každý čas, Matička Krista, aby má duše zůstala čistá. Alois Dlabač se narodil 31. prosince 1863 v Korunním Poříčí. Jak jsem našla, dneska se to jmenuje Červené Poříčí a je to u Klatov. Jeho otec Antonín byl stavitelem a od roku 1896 bydleli v Hostivicích v pradědeček, tady třeba pana přítomného, pana inženýra Žlumova, tak vlastně byl právě pan Alois Dlabač. Takže ty vztahy tady jsou velmi blízké. Ta zásadní oprava přišla v letošním roce. A musím říct, že to nebylo vůbec jednoduché, protože samozřejmě teď se připravujeme na poměrně zásadní věci, jako je kanalizace tady u vás v Komárově, v Kolesách a tak dále, tak těch peněz není moc nazbyt, ale podařilo se nám získat dotační prostředky a ty jsme teda mohli investovat tady do této kapličky. Ten začátek těch oprav nebyl jednoduchý z těch důvodů, že firma, která nám to měla opravovat, tak když už neměli vysoutěženou, tak v podstatě nám to odmítla, že má více jiné práce a že to nemůže opravovat. Tak jsme scháněli další firmy. Taky to nějak nešlo, pak jsme jednu našli, tak jsme si to odhlasovali i na zastupitelstvu, zase to nevyšlo, tak až tady musím velice poděkovat teda zástupkyni firmy Profistyl SRO z Chlumce nad Cidlinou, panu Tomáši Rusínovi a tady jeho choti, takže jsem ráda, že jste sem přišla. A ještě bych mu chtěla velice poděkovat za to, že to nebyla oprava pouze ta, která se musela dělat, ale že pan Tomáš Rusín nám tady udělal i více práce bez nároku na finanční odměnu. A to se dneska opravdu nevidí. No a také bych chtěla poděkovat ještě za ta krásná z grafita. A teďko teda se musím podívat, abych to správně sdělila. Ta z grafita nám tady restaurovala paní magistra Kateřina Čiháková-Myšková z Chlumce nad Cidlinou. Jsem ráda, že to máme tak krásně udělané. Také bych chtěla poděkovat v mezičase, teda ještě měli jsme tady také stavební komisi, docházel jsem pan Špičák, docházel jsem pan Šanda, také pan Sůra a díky teda také jejich spolupráci, tak vlastně se to tady takhle všechno taky hezky opravilo. I pod jejich, jako bych řekla, dozorem. Také bych chtěla poděkovat panu Kindlovi, to je pan arboretista, který nám tady zase trošku udělal ten prostor, aby ta kaplička byla hezky vidět. A vzadu jste se všimli, že jsme trošku teda vykáceli takové ty tůje, nebo co to tam bylo, a ono to dneska teda vypadá daleko lépe. A ten nádherný dub, který tam je, tak ten vlastně tu kapličku bude taky chránit určitě a bude to takové, jako, bude to krásná symbióza, si myslím. Karolínka speciálně, tak už se tady další dobu stará o kapličku a teď to tam krásně vyzdobila spolu s maminkou. Tak se přijďte do té kapličky všichni podívat.